T-Mobile začne příští rok testovat vystavěné SIM karty. Nový diamant prořízne i ultrapevné materiály. Startuje navigační systém Galileo a vědci vytvořili umělou krev v prášku. Zdravím vás, já jsem Farky a tohle je tip týdenní informační přehled, ve kterým se společně podíváme na ty nejzajímavější události, které se odehrály během minulého týdne. Jdeme na to! Celosvětová asociace mobilních operátorů zveřejnila standard tzv. Vestavěných SIM karet. Takováto SIMka má podobu čipu a je součástí přístroje. Nepůjde jí tedy přenášet mezi jednotlivými zařízeními. Čip bude obsahovat stejné informace jako současné plastové verze, navíc je půjde programovat na dálku. K tomuto kroku se přistupuje kvůli neustálému zmenšování a tzv. Internetu věcí, protože takto si můžete přístroj propojit a ovládat například chytré hodinky, měřící čidla anebo chytré automobily. Další výhodou je také to, že odpadne potřeba výroby miliardy plastových karet, což bude mít pozitivní dopad na ekologii. Testovací provoz je pak plánován na začátek roku 2017. Mezinárodní tým vědců pod vedením Australské národní univerzity vyrobil nový druh odolného diamantu. Ten je tvrdší než diamanty ve šperkařství a mohl by se uplatnit například v důlním průmyslu či řezání tvrdých hornin. Diamant byl vytvořen v přístroji zvané diamantová kvadlina při teplotě 400 stupňů. Takto vyrobený diamant má šesterečnou strukturu atomů oproti struktuře krychlové u diamantů běžných. Podobný typ materiálu můžeme v přírodě nalézt pouze v místech dopadu meteoritů. Po 17 letech vývoje nastává okamžik spuštění nového navigačního systému Galileo. Tento projekt zajišťovaly státy Evropské unie prostřednictvím Evropské vesmírné agentury a celková cena projektu je ohromných 270 miliard korun či 10 miliard euro. Galileo tak bude evropskou protiváhou amerického systému GPS nebo ruského GLONASSu. Výhodou oproti dvěma zmíněným systémům bude to, že půjde o civilní projekt, takže by nemělo dojít k přerušení provozu ze strany armády. Galileo nabídne vyšší přesnost signálu, který bude u bezplatné verze do 1 metru, u platících složek nebo třeba u záchranářů pak do 30 cm. Finální podoby má dosáhnout roku 2020, kdy součástí budou i tři záložní družice. A poslední zprávou je, že tým vědců z lékařské fakulty Washingtonovy univerzity vytvořili umělou krev v prášku. Pokud je do ní přidána voda, funguje jako běžná krev a může tak zachránit životy. Syntetické buňky jsou pak velké asi jako 1/50 lidské červené krvinky. Tato krev však nemůže být náhradou za normální krev a vydrží asi 4 hodiny. Její hlavní funkcí je přeprava kyslíku do celého těla, což by mohlo být ideální řešení v případech, kdy raněný ztratil hodně krve a cestu do nemocnice by nemusel přežít. V podstatě jde o praktičtější verzi krevní transfuze, protože prášek je možné skladovat až rok při pokojové teplotě, například v sáčku, který může lékař nosit s sebou. Současné testy na myších proběhly bez problémů, ale musí se postupovat velice opatrně. Proto podle vedoucího vědce Elena Daktra bude trvat dalších 10 let, než bude možné tuto krev použít na lidech. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Jestli jo, dejte palec nahoru a odběr. Ještě bych vám chtěl nakonec říct, že plánuju nějaký vlogovací video, ve kterém si společně povíme, proč je tady za mnou tam ta zelená stěna a co se bude dít v budoucnu, jak to tady bude vypadat a kde budu natáčet, co budu natáčet, jak budu natáčet, prostě všechny takové informace. Jestli chcete něco takovýhle v podobě vlogu nebo nějaký moje informační video, napište mi to do komentářů. Já jsem Farky a uvidíme se u dalšího videa. Čau!